Samozřejmě víme, že se Jablonci asi nedařilo úplně tak, jak by tady všichni chtěli na podzim, takže určitě zlepšit vlastně výsledky, zlepšit to postavení v té tabulce, to samozřejmě asi tady chtějí všichni, takže a co se týče jako mých osobních cílů, tak samozřejmě já jsem přišel sem, abych tady zvýšil konkurenci, abych tady hrál a udělám všechno pro to, abych samozřejmě tady odehrál co nejvíc zápasů a co bude za ten rok a půl, až mi vyprší to hostování, to se uvidí. Teď je pro mě priorita tady hrát za Jablonec a jak vlastně Jablonec, aby pomohl mě v tom mojím kariérovém růstu, tak já chci samozřejmě pomoct Jablonci. Prvního, koho jsem tady potkal, vlastně byl jsem tady docela brzo, takže byl tady už Maso, takže ten mě tady provedl a všechno mi ukázal, takže to bylo takový příjemný. A přivítání normální, sešli jsme se v kabině, se všema jsem se pozdravil, se všema jsem si plácnul a potom, když přišel trenér vlastně, tak předtím jsem s ním samozřejmě mluvil, tak přišel trenér do kabiny, představil mě a tak nějak normálka, jako, jak to chodí vždycky. Tak zavolal si mě před tréninkem, řekl mi o jeho vlastně koncepci, co on vyžaduje po hráčích, co bude vyžadovat po mně, když sem přicházím a tak nějak celkově jsme se bavili o tom, jak jsem připravený, jak to snáším a víceméně o tom, co od toho očekávám já, co od toho očekává trenér, takže dobře jsme se pobavili a tak nějak jsme si řekli všechno, co kolem toho má být a co bude následovat. Sledoval jsem první zápas s Jihlavou, jak hráli tady doma, to jsem sledoval. Byl jsem se podívat na derby s Libercem, jsem byl přímo tam, takže jo, dá se říct, že jsem viděl oba dva zápasy, ty konligový, co hráli a samozřejmě v přípravě jsem žádný neviděl, to jsem ani potom nějak nepátral, protože to se tak nějak ještě nevědělo samozřejmě, jak to, ale jakmile to začalo být takhle čerstvý a tak nějak to schylovalo všechno k tomu, že bych se měl jít, tak jsem to začal sledovat, takže jsem oba dva zápasy viděl. Když jsem věděl, že sem půjdu, tak jsem se koukal na soupisku na internetu, na kluky, co mají za čísla v kabině. A jak jsem tak zjistil, tak tam byly asi 4 volné čísla, takže ono moc toho na výběr nebylo, takže bylo tam nějaká dvojka, nějaká desítka, takže plus 7, takže ono víceméně nebylo z čeho vybírat, protože dvojku buď někdo miluje, nebo prostě mu absolutně nesedí, takže dvojku jsem nechtěl, i když jsem jako obránce, takže a desítku samozřejmě nosí takový ty špilmachři, takže to já určitě nejsem ten, co by dával každý zápas góly, takže jsem si vybral 7, myslím si, že to je takový hezký číslo, že to měl to Fíla Novák tady přede mnou, přineslo mu to štěstí, takže říká se, že 7 je taková ta šťastná a já jsem ji nikdy neměl, jako, takže tohle je taková premiéra, tak nějak jsem si ji vybral, protože se mi asi nejvíc líbila. No.